Chtěl jsem tenhle svůj první vlog vydat už před 5 lety. Ale byl jsem. Znáte ten pocit, kdy chcete něco udělat delší dobu, ale neuděláte to? Nebojte se, tohle není reklama na něco, co vám chci prodat. I když podle tohohle klišé by se tak mohlo zdát, že? Kolikrát jsem si řekl, že začnu psát scénář. Kolikrát jsem si říkal, že to už půjdu natočit. Vtipné je, že pokud to tentokrát fakt nenatočím, tak tohle video nevidíte. Víte, vlogy nejsou jenom o obsahu, jsou i o formě, o těch malých detailech, který dělají rozdíl. A jako filmař mám pro detaily docela slabost. Někdy je potřeba přestat ladit a začít tvořit, protože ladit člověk může do nekonečna. Ať už jde o to, že ještě neumím pořádně mluvit, anebo o to, že čekám na moment, až budu mít peníze, abych si mohl zaplatit člověka, který mě bude točit. Je spoustu důvodů, proč si říct, že ještě nenastal čas, ale o výmluvách vám tady mluvit nebudu. Přeci jen těch slyšíme v běžném životě každý den hodně, co? Jo, filmař, který chce začít točit vlogy filmařsky, to je dobrý nápad, ale pokud to neudělám, zůstane to jako nápad. A nápadů má každý spoustu. Můžeme začínat po malých krůčkách. Nemusíme mít hned velký štáb. Místo toho, že na vás budu mluvit v jednom dlouhém záběru doma, tak vyrazím do terénu a využiju nějaké kreativní úhly kamery. Třeba zábavné je, že perfekcionismus není o kvalitě. Je to spíš o tom strachu. Co když to nebude dost dobré? Co když si někdo řekne, že je to zbytečné? Ale víte co? Nikdy se nezavděčíte všem. Natáčením se věnuju přes 10 let. A za tu dobu jsem si uvědomil, že 90% práce uděláte za určitý čas. Každý další procento kvality může stát stejně času, jako jste investovali do prvních 90%. Takže můžu natočit 2 videa, které budou mít kvalitu 90%, místo toho, abych natočil jedno video, který bude mít kvalitu 92%. Nechci říct, že bychom měli kašlat na kvalitu a jít jenom po kvantitě. Ale věc, kterou jsem se za svoji natáčecí praxi naučil, je odhadnout, kdy je ten zlom. Kdy vylaďování začíná být nepřímo uměrné energii, kterou do toho vkládám. Kdy se to jednoduše nevyplatí. Když mi můj nejlepší kamarád přednedávnem řekl, že když jsem za ním před přibližně 10 lety přišel, že se začnu živit točením, tak se o mě začal bát a myslel si, že se zadlužím a dopadne to se mnou špatně. Ale teď mi řekl, že je rád, že je za blbce. Já na to říkám, že ho chápu, že bych si v té době taky nevěřil. V ničem jsem nevynikal, neměl jsem mluvit. O podnikání jsem viděl houby a záběry jsem měl při nejlepším průměrný. Ale zkoušel jsem. A teď mám ty zkušenosti. Vím, že kombinace tohohle světla, úhlu kamery a dalších faktorů bude pěkný. A to nemusím mít u sebe ani kameru. Přesně to v hlavě vidím, jak vypadá ten záběr. To jsou ty zkušenosti. Jako když vám lidi, kteří žijí celý svůj život na vesnici, řeknou, že bude pršet. Aniž by se podívali předtím na předpověď počasí. Prostě to poznají. Protože když byl určitý tlak, vlhko a podobně, tak pak začalo pršet. Což člověk, který žil celý svůj život v paneláku, nezná. A já bych ty kameramanské zkušenosti neměl, kdybych si jenom zjišťoval. Tohle není o jenom těch znalostech, který si nastuduješ. Prostě přijdu a vím, mám to, řekněme, ve svalové paměti. Tak natáčet umím. Tomu už si věřím. Ale člověk pro tvorbu vlogu potřebuje umět víc, než jenom dělat hezké, pohyblivé obrázky. Musí umět mluvit a předávat nějakou zábavnou formou svůj příběh. A tohle je přesně, kde můj perfekcionismus silně udeří na moji mysl. Tady moje uvažování říká, že nejsem expert. Ale to jsem nebyl ani v natáčení. A jak jsem toho docílil? Prostě jsem začal. Ještě bych tomu doplnil, že člověk má určité očekávání. Když chce docílit zrovna těch pár procent navíc. Proto i z tohohle důvodu je lepší přestat pitvat ty věci. Když strávím místo 5 hodin 20 hodin na tom videu a nebude to mít takový úspěch, tak logicky budu mít větší frustraci. Ale když si do rovnice dám, že mě to video trvalo 5 hodin a získal jsem nové zkušenosti a můžu to zkusit příště jinak, tak už ta frustrace není tak velká, anebo se úplně vypařila. Chtěl jsem tenhle svůj první vlog vydat už před 5 lety. Ale byl jsem perfekcionista. Ale naštěstí jsem se naučil, že tvůrčí proces je to, co tě posouvá, a ne ten strach, který tě nutí přemýšlet, jak to udělat lépe, aby tě ostatní neodsoudili. Možná tohle video není perfektní, ale vím, že v příštích budu lepší. Ale hlavně vím, že jsem začal. Tak jdeme na to.